Ahoj. Ahoj Honzo. Moc se těším na společných 30 plus otázek. Co ty? Já se taky moc těším. Jak se máš? Děkuju, dobře. Je ti do zpěvu? Ano je, tak pojďte dál. Super, moc děkujem. Vítám vás. Kdy naposledy, kromě teď před pár vteřinami, jsi si jen tak prospěvoval? Zrovna před chvilkou jsem si zpíval písničku od Miley Cyrus, Flowers. Jak často si doma zpíváš vlastní písničky? No dost často, protože si procvičuju svoje texty, protože někdy se mi taky stává, že po 100 000krát zapomenu na koncertech moji vlastní písničku. Zanotuješ nám kousek tvého aktuálně nejnovějšího hitu? Tak jo. Čokoládový tělo, zlato na krk dám, boty ve stylu dělo, každý ví, že jsem pán. Super, tady máme soukromý koncert. Nedávno se zvrátil z dovolené v Thajsku. Jaká byla? Thajsko, úžasný, dovolená byla skvělá, načerpal jsem spoustu energie a hlavně jsem ready teďka pořádně makat. Po kolikáté jsi Thajsko navštívil? 2x a myslím si, že to určitě nebylo naposled. Řekneš mi 3 důvody, pro které jsi Thajsko zamiloval? Díky lidem, úžasným lidem, dobrému jídlu a hlavně je tam pořád teplo. Dáš mi tip, jak se zabavit během dlouhých letů? Stáhnout si nějaký super seriály. Sledovat je přitom, ještě vás to k tomu baví a když si k tomu dáte ještě nějaký dobrý jídlo, tak je to úplná bomba a led vám rychle uteče. A když už jsme u něčeho dobrýho, dáš si čaj? No jasně, moc ráda se zahřeju. Děkuju. Po své účasti v pořadu Like Half potřeboval si dovolenou? Já si myslím, že Like Half byla jedna velká dovolená, taková dobrodružná dovolená, takže ne. Jsi rád, že jsi do Like Halfu šel? Já určitě jsem rád, protože jsem tam zažil spoustu nádherných věcí, který bych nikdy sám od sebe nepodniknul. Viděl jsi zpětně všechny díly Like Halfu? Neviděl, ale s Laduškou plánujeme u nás doma udělat Like Half večer a projdeme si to od začátku až do konce. Nevím, jestli v jeden den, ale OK. Z těch, které jsi tam zažil, jaký byl pro tebe nejlepší moment Like Halfu? Pro mě a myslím si, že i pro ostatní byl určitě nejhezčí moment Halloween party. A pak přišla vlastně taková ta aktivita pro pejsky, kdy jsme vlastně bloudili v labirintu a oni nás museli hledat. Psovi pusu na čumák, ano nebo ne? Určitě ano, protože já líbu pejsky úplně všude. Říkáš přines nebo aport? Přines. Musím se zeptat, řekneš mi upřímně, co si myslíš o vítězích Like Halfu? Já si myslím, že to mají zasloužený, protože se Aneta s Jardou chovali k tomu pejsku hlavně s úctou a hlavně s ním trénovali. Ten pes je nádherně vychovaný a jde vidět opravdu ten zájem o toho psa, takže mají to opravdu zaslouženě. Co dalšího na stanicích televize Prima, kromě reality show, si rád pustíš? Prostřeno, protože u toho člověk vypne tak jako správně a sice potom, až to skončí, tak má člověk neskutečný hlad. Jde do kuchyně a uvaří si nějakou blbost. Za pár dní tě čekají narozeniny. Jak budeš slavit? Jak budu slavit svoje narozeniny? Tak to budu slavit hodně stylově, protože to bude v rámci mého velkého koncertu a to ve Fóru Karlín v Praze 25. února se skvělými hosty. Vybral jsi hezké datum příchodu na svět, 14. února alias Valentín. Slavíš kromě narozenin i svátek zamilovaných? Věříte mi, že ne? Já vždycky při narozeninách dostanu dárek, že jo? A tím je všechno hotovo. Co nejhezčího si kdy k narozeninám dostal? Co nejhezčího? Ježiš, to si pamatuju. Moje rodina celá, vlastně máma, táta, sourozenci, synovci, neteře, tak ty mě přijeli před barák navštívit a pak jsem vzal samozřejmě domů a bylo to hrozně fajn a oslavil jsem to s nima, takže to byl takový největší dárek. Letos ti bude 29, doufám, že to můžu říct. Co s tebou dělá vidina 30 příští rok? Já si myslím, že 30 je ještě v pohodě, ale až mi bude 40, tak si pak řeknem. Dobře, tak se zeptám. Letos taky oslavíš společných 10 let vztahu s partnerem Lukášem. Uteklo to rychle? Strašně rychle, já mám pocit, jak kdyby to bylo třeba 3 roky. Nebo jak kdyby jsme včera byli na naší první party a najednou je to 10 let. To je neskutečný. Jaké je tajemství vašeho dlouhotrvajícího vztahu? Důvěra. Lukáš je zároveň i tvým manažerem a spolupracovníkem. Je to výhoda nebo nevýhoda? 100% výhoda, protože peníze jsou doma v kase. Měli jste někdy v průběhu let natolik vážnou krizi, že by zaváněla rozchodem?
Určitě ne. Tak samozřejmě se občas chytneme, ale určitě ne. Díky bohu. Kdo častěji vyvolává hádky? Jsem to já a většinou se hádáme jenom kvůli mému řízení. Takže až tady potkáte Lukáše, tak se určitě zeptejte. A potvrdí vám to. Kdo je upovídanější? Já si myslím, že určitě Lukáš, protože tomu to pořád šrotuje v hlavě a pořád vlastně pracuje, i když relaxuje, tak pořád pracuje a něco vymýšlí. A pak to se mnou konzultuje a tím pádem víc mluví než já. I když to nevypadá, tak já jsem docela tichý typ. Kdo je zručnější a častěji doma něco opraví, když je to potřeba? Já si myslím, že je to na stejno, ale spíš takový ty domácí práce dělám já, ale když už fakt jako jde do tuhýho, tak Lukáš jde a opraví to. Nedávno zrovna opravil pračku, se kterou to šlo docela do háje, ale on vzal šroubovák a během pár minut to bylo hotové, díky bohu. Když už se bavíme o pračce, kdo tráví víc času v koupelně? Tak já mám milion přípravků. A umíte si představit, co s těma přípravkama dělám, takže jsem tam třeba i hodinu, někdy hodinu a půl. Lukáš má 3 v jednom a je za 3 minuty hotový a už najednou leží v posteli. Kdo častěji venčí vaše čtyřnohé psí miláčky? V tomhletom jsme oba dva stejní, takže když se řekne, jdeme ven, jdeme všichni a tady hlavně kolem baráku je neskutečně nádherná příroda, takže jsme rádi, že vypadneme a hlavně si to užijou třeba psi. Hlavně psi. Kdo je častěji koupe? To jsem já. Moje psi mají rádi koupání a vždycky mě aspoň na chvíli mají nejradši. Nejsi jenom zpěvák. Díky sociálním sítím tvoji fanoušci vědí, že máš i herecké nadání. Stál bys o nějakou větší roli na Stříbrném plátně? Tak když mi někdo dá, tak jsem pro. Tak se hlašte. Kdyby jsi mohl vybrat, v jakém seriálu televize Prima by jsi chtěl zahrát? Dobrá otázka. Já si myslím, že třeba Dobré zprávy nebo Slunečná. Blíží se tvůj velký koncert v Praze. Kdybys to měl vyčíslit, jaký je v tobě poměr nadšení a nervozity? Já si myslím, že 60% nervozita a 40% je nadšení. Ale já si myslím, že to opravdové nadšení vypukne právě toho 25. února v tom Foyle Karlín, protože to bude opravdu krásný a velký. Jedním slovem, kdybys mi ho měl popsat, co ti první přistane v mysli, jaký ten koncert bude? The greatest show. Rozloučí se s námi zpěvem? Tak jo. Tak se mějte krásně, já tak nesnáším loučení. Tamhle jsou dveře, tak pa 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 pa. Honzo, děkuji, že jsi nás pozval k vám domů, prozradil tajemství vašeho vztahu a dokonce několikrát nám zaspíval. Já děkuji, bylo to moc příjemný a měj se krásně. Ať se koncert vydaří. Děkuji moc, ahoj. Svět celebrit, módní trendy, kosmetické vychytávky a zdravý životní styl. www.primaženy.cz